Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou T1 a pustíme se do třetího cvičení. Jaké je zde zadání? Přečti sloupce. Tak máme zde sloupce nových slabik a ty nové slabiky si vyvodíme zde za pomocí motýla. Motýl T bude postupně létat na kytičku A, E, O, U. Tak dávejte pozor a čtěte. Ta. Te. To. Tu. A teď se nám to změnilo. Máme tady A, E, O, U. Tak letíme. To. Te. Tu. Ta. Výborně. Tak nyní celé cvičení přečteme společně. Jdeme číst sloupečky. Nasazujte motýla T a leďte na kytičky. To. Ta. Te. Tu. Druhý sloupeček. Ta. Te. Tu. To. Třetí sloupeček. Te. Tu. To. Ta. Výborně. Nyní přerušte video. Zkuste si to několikrát přečíst, vraťte se a budeme ještě pokračovat interaktivními cvičeními. Děkuji. Tak jste to nacvičili a jdeme na ubíhající text. Čtěte. To. Ta. Te. Tu. Ta. Te. Tu. To. Te. Tu. To. Ta. Výborně. Tak tím jsme procvičili nové slabiky a teďka to všechno dáme dohromady. Máme tady motýly, které T, P, S, M, L a pozor, poletí na kytičku A. Takže dávejte pozor. A čtěte. Ta. Pa. Sa. Ma. La. Změníme kytičku a létáme. Se. Me.
le, pe, te. A už si budu vybírat, ne všechno, takže letíme na kytičku O. Mo. Po. To. Změna. Prohlédněte a letíme. Lu. Pu. Su. A pozor, dlouhé A. Ta. La. Sa. Zase změna. Pe. Mé. Zase jsem to změnil. Pozor. To. Lo. Po. A ještě. Mu. Pů. Výborně. No a kdo jste vydržel až doteď, tak ještě něco navíc. Už jsme se seznámili i s malými písmeny, takže tady máme cvičení, které jsme četli, zapsáno malými písmeny. Takže tady je velkými, tady je malými, oboje je to úplně stejné. Přečteme si to malými písmeny, ale pozor, uděláme změnu, budeme číst pořádku. Takže čteme. To, ta, te. Ta, te, tu. Te, tu, to, tu, to, ta. Výborně, důkladně, ale důkladně procvičené clabiky máme za sebou.